A ještě v neděli na Nikdo neuvidí, vystačko. Jo, běž si radši na pivo. A v neděli 25. července nedaleko tady Bystrice v Jalečíně na Hradě v rámci hradního jarmarku. Teď se dostaneme, ale teď nás čekají soutěže. Hlavně ne po hlavě, vole. Na konovách asi nerešuj. Ano, máme se první individuální. Já bych neskákala teda vůbec. Já nechci postat, přátelé, tady pod pódiem, protože budou za studii, aby se nestalo. On se váží 12,5 kg, za řadičem 17,5. Ona počka váží 62,5 kg. Řekli váží plná bečka, 62,5 Už se vedlo dává 7 minut. Když to video přijde na internet, aby potřeboval 7 minut zkrátit. Pišo! On to vtěžil! Ten debil, ty vole. To si o něj? Nedál, ale drsně, jako. Za tebe bych těch 150 korun dala teda, no. Marino, krásné jméno. Napadá. Žiješ, jo?